Nazdar, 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 já vás zdravím zase po XXX měsících. Můžete mě vydávat na druhém kanále, Silesian Trucker, takže jako úplně nespím na Vavřínech. Tam skvěle buduju novou značku, za chvilku tam bude víc odběratelů než tady u nás na kanále, u Truckera. Ale už tam byly komentáře, že bych měl něco vydat, tak vydávám. Tady si dáme ukázku průjezdu Přerovem. Tady už se staví obchvat Přerova, napojení, propojení dálnice D1, ať je kompletní až od Prahy do Bohumína, už aby to bylo, protože tady ten průjezd tím Přerovem není ve špičce úplně jak med, tak uvidíme, co dnes. I když provoz je velký, jestli vidíte přede mnou, takže to asi moc dobře nepojede. A zase tady vidíte trošku historie. Staví tady už most, takže brzy tady ta trasa bude minulostí. Pěkně to profrčíme po dálnici bez zastávky, už aby to bylo. Tady máme policii i z techniky. Mobilní expertní jednotka. Zatím mám štěstí a nikdy mě za celou dobu, co jezdím, tady tíhle ty dva nezastavovali na kontrolu. Doufám, že to tak vydrží. A zatím v Německu se mi to taky vyhýbá. Minulý týden jsem byl nad Berlínem, měl vykládku, pak když jsem se vracel, už jsem byl naštěstí po prázdnu, tak to stahovali přes parkoviště a jelo se kolem parkovacích míst a tam si vybírali kamiony na kontrolu. Mě si nevzali a vzali si Poláka za mnou. Asi mi nosí štěstí ta německá tabulka se jmenovkou a tady ten světelný obrázek. Se možná nepodívají ani na SPZ-ku, vidí akorát kabinu a hned si to spojí s nějakým Němcem. Což jako je paráda pro mě. No, vepředu je Avia, stará Avia ještě. Bez tak 30 roku stará, podle toho, jak vypadá. Ty Avie nejezdily už, jak vyjeli z výroby. Tak se to všude ploužilo. To má řazení pod volantem. Klasika. Ale jede fakt jak s hnojem. No, tam je dvoupruh. Tak snad ho tam líznem, i když za náma kolona až do prdele, takže si myslím, že ho moc nelíznu. Uvidíme, uvidíme. No, mám naložený karton. Celé auto palet kartonu z Německa a 7 palet vyložím u nás na firmě a potom 22 takových velkých 140x140, tak to mám vykládku v Krnově, v Boši. Zřejmě jim došel papír, jak to tam byli teďka před 14 dnama nebo 3 týdnama, už nevím, jak dlouho to je, jak byli vyplaveni brutálně, ten Krnov, tak nejspíš jim došel papír. Nemají do čeho balit. Převětšinou tam vozili tak 4 palety těch kartonů a teďka hned celé auto. Pokud jim to nevyplavila voda, tak jim to určitě zvlhlo. No, výborně. A ovča nám tady uhýbá, takže nemusím řešit nějaký předjíždění. To je dobrý vetroš tohle. Tady to je v pohodě, ten Přerov. Jak to tam
prvou rally pár domů a tu hlavní trasu rozšířili a natáhli, že se už nejezdí úplně kliky hák. A je tam krásný rovný tah přes ten přerov na dálnici, tak se to dá, no. Jenom tady zůstal takový starý úsek. To nevím, proč ho teda neudělali ten povrch nový, když už dělali celou tu cestu novou, tak tady to už mohli dokončit. To je děravé jak emmental. Však uvidíte za chvilku sami, za kruháčem. No. Mám 4 tuny naložené, to jedu jak s prázdným. Pohádka. Jsem to vzal po dálnici dneska. Jsem si myslel, že v 6 ráno to ještě projedu to Brno jak nůž máslem a už to stálo na odbočce na Popovice nebo něco takového, jak se to jmenuje, tak nějak, no, mám pocit. To je tam trošku asi 15-20 minut pocukal. A tam musela být nějaká nehoda nebo něco, protože to běžně v 6 hodin u toho Brna ještě nestojí, to až 7 hodin je zasekané. Máme tady Mercedes proti směru, Giga Space. Těším se, těším. Ale RKLko, nějaký kolegáček tam jede. Já tady koukám na Mercedes a jde předu kolega. Jedno auto pust před sebe. Pak to zbytečně stojí. No, pustí 2. Že jo. No jasné. Tak, ty tady pojď. A ty za mě, ty za mě. Jak funguje zip? 1+1. Zapomeň, zapomeň, kamaráde. Pak to tady stojí v tom průběžném pruhu až do prdele, když bude každý pouštět 10 aut před sebe. Musíme taky myslet na provoz za mnou. Když budu za sebe dělat dobrosera, tak tím akorát pokakám záda ostatním kolegům. No a to je ten starý úsek. Já bych si taky slušelo to trošku rozšířit tu cestu. Tady když ty zatáčce potkáte další kamion, tak to tady je takové trošku na těsnačku, ale dá se, dá se. Iron Maiden nad postelí, viděli jste? Nějaký rocker. Tady byla díra ve vozovce, nevím, jestli to už opravili. No, tak to jenom tak provizorně tady nějak zasypali. Co jsem tady na tom kanále spal na Vavřínech, tak se zase vyrojila těžká konkurence. Taková holčina začala vydávat videa, určitě i mnoho z vás, co mě sledují, tak určitě jste na ní narazili na internetu. Jmenuje se Buzi, 2Z, Buzi.
má tam 4 videa, jako pěkně koncipované, udělané. Vždycky je to takovej sumář z celého týdne, je tam i pár záběrů na nějakou nakládku, vykládku, takže víceméně ten typ videí, co teďka dělám i já na tom zahraničním kanále. A jako má to pěkné a hlavně odběratelů tam má nespočet. Tyjo, 4 videa a už má 1300 odběratelů, jo, za 4 videa. Vysílá teprve měsíc, takže jako tam ten progres je neskutečný. Já jsem první 1000 odběratelů na tom zahraničním kanále měl po necelém půl roce až. To s tím tempem, tak těch mých 3000 odběratelů na každém kanále, tak mě bude mít za měsíc. Masakr, fakt, že jo. A to tam má sledovanost třeba, já nevím, 8000, 10000, 16000, jo, takovýhle cifry. Jako hodně, hodně dobrý začátek kanálu. Tak kdo ji ještě neznáte, tak na ně mrkněte, určitě se vám to bude líbit, pokud takhle sledujete i mě. Rozhodně lepší kanál než ten můj. Momentálně. Ale ne než ten zahraniční. Ten zahraniční, to si myslím, že je na dobré úrovni. Tam jsem tu laťku zvedl docela vysoko. Akorát jako na můj vkus tam přibývá málo odběratelů. Zhruba tak 20 denně, jo. To je pak ještě jeden kanál, ten myslím nějaký Rumun nebo co. Se jmenuje Nitsu on the Road. A má obyčejně taky nějaký jako videa i z dálnic a takhle, jo. Nic moc velká valná kvalita. A mu tam teďka přibývalo odběratelů jako neskutečně mnoho. Až jsem se zarazil, že jak to, že on má takový progres a já nic. Že nad tím vždycky strávím 3 prdele času. No tak uvidíme, třeba se to ještě zlepší. Teďka poslední těma dvěma videama, co jsem tam dal, co jsou jakoby komplexní z jednoho týdne celý a potom jedno je z celého pátku, jak jsem nakládal. Teďka budu mít něco podobného. Tak tam je sledovanost dobrá, tam jsem naskočil na dobrou vlnu, tak uvidíme, co to přinese. Já mám tam v průměru 500 odběratelů za měsíc, což jako je pěkné číslo. To je jako na tom našem českém kanále, ten jsem tím tou neaktivitou dlouhodobou pěkně zabil a algoritmus YouTube mi to teďka dá pěkně sežrat, to bude hodně těžký. Tady ten náš český kanál vzkřísit. Tak uvidíme, jak to půjde. Ale s tím tempem, jak mám teďka tady 3205 odběratelů, tak to si myslím, že budu na stejné hodnotě za takových půl měsíce. Za 14 dní mám víc odběratelů na zahraničním kanále než na tom českém. A to jsem začal vydávat začátkem tohoto roku. Takže 1000 odběratelů za 2 měsíce v průměru. Momentálně teď, jo. Což se samozřejmě nemůžu s tím počítat dlouhodobě. To se odráží vždycky jenom na aktuální formě a kvalitě videí. V jakém frekvenci to budu vydávat. A když to vezmu z toho měřítka momentálního, tak to je 500 za měsíc. Což není špatný. Za 14 měsíců v tomhle tempu tak bych mohl mít 10 000 odběratelů. Což si budu vydávat jedno video týdně a v té kvalitě, které to teďka vydávám, že tam jako je hodně zajímavých videí z nakládek, vykládek i ze zvyšku tam jezdím.
že to není čistě jenom jízda a není to jenom jeden úsek, ale je to jakoby z vícero míst. Třeba to poslední video má záběry ze třech zemí, Německo, Nizozemsko, kde jsem nakládal, je tam i celkový pohled na táč, jak odjíždím. Jsem si to položil na obrubník, akorát jsem měl trošku obavy, aby mi to tam ten kůň, co byl v ohradě, tak aby k tomu nešel a nevzal mi to do huby, protože na to tak divně koukal, když jsem tam něco pokládal, tak jsem si říkal, tyjo, tady už si určitě zvědavej, ty se půjdeš podívat, co jsem tam položil, protože to tam byla hned ohrada s koněm. A naštěstí k tomu nešel. Takže tam jsem udělal takovýhle záběr pěkný. A pak vykládka v Čechách. Jsem projel Ostravu a v Petřvaldě u Karviné, nebo Petřkovice u Karviné, teď přesně nevím, co to, jak, to, jak se to jmenovalo. Tak tam jsem měl pak nájezd a výjezd svěmi. Tam jsem musel vycouvávat na čtyřproudovou cestu. Tak to mi tam vždycky ten zaměstnanec stopne provoz. A já tam pak vycouvávám na cestu. Jo, mám tam hodně těch couvání teďka na rampy a tak. Takže to není jenom nudná jízda, jo. Uvidíte i netradiční záběry, které moc jako na jiných kanálech nejsou k vidění. Protože tam většinou na tady těch zažitých, tak to jsou jenom čistě jenom jízdy a záběry z nějakého úseku. Takže doufám, že se mi to promítne i do sledovanosti a do odběrů. Teďka jsem u toho posledního videa nedával žádné anglické popisky k tomu. Vždycky jsem tam hodil nějaký popisek, jako je tady u nás na kanále, informace k té dané cestě, nějakou historii nebo zajímavost a i k městu. A teďka jsem to vynechal, nechal jsem tam pouze jenom informace o místu a dané silnici, co to je zač. Ať to má trošku i ten větší mezinárodní dopad, nejenom pro anglicky mluvící. A pak ještě tam nechávám si přeložit takhle popisek toho videa a informace pod videem. Ať to je v němčině, češtině, polštině. Jo, tam zhruba udělám tak 14-15 překladů a každý stát podle toho, odkud ten daný člověk na to kouká, tak se mu to automaticky přeloží do jeho rodné řeči. Takže de facto to potom i vypadá jako, že to je kanál v češtině, pokud tam nebudu do toho videa zandávat anglické titulky. Protože nadpis bude česky a popisek pod videem je taky česky. Akorát, že tam nemluvím, no. To je čistě jenom záběr z jízdy. Ale o to je taky zájem. Mám tam právě plno lidí, co nechtějí, abych do toho videa mluvil, že chcou slyšet ten motor a okolí. Ale jako mnoho lidí asi s tím nemá vůbec problém, že tam se ve videích nemluví, protože i starší kanály tak mají třeba 50 tisíc, 70, 100 tisíc odběratelů, jo? Jenom takhle čistě z jízdy, bez žádných doprovodných informací. To je pak spíš takové, když u toho člověk mluví a dává do toho nějaké svoje názory, postřehy, tak to je takový motovlog. Takový bloger na cestách. No a video bez řeči, tak to je takový ten typ ASMR. Má svoji anglickou zkratku ASMR. A je to zaměřené na zvuk. Že bych tady třeba mohl něco rozbalovat, připravovat si jídlo, to taky jsou takové videa. Master Truck něco se takový jmenuje a ten tam má snad 500 000 odběratelů, jo? A ten tam jenom natáčí třeba, jak se tady připravuje jídlo, jak tam vybaluje nějaký věci, jo? No, nechápu, že se na to někdo takhle kouká. Ale 500 000 odběratelů, to bych chtěl pak vidět, kolik
podle té sledovanosti, co tam má, tak kolik má měsíčně za reklamy. Kolik mu to sype. To já se s váma podělím o informaci, tak já vlastně nemám problém. Mi to teďka tak generuje zhruba 2 500 měsíčně za reklamy. Ale celkem mám tu sledovanost hodně dobrou, protože já to pak porovnávám s dalšíma dvěma kanálama, na kterém ten jeden má 20 000 odběratelů a ten druhý 25 000 odběratelů. A ta sledovanost, co tam mám já teďka při těch 3000 odběratelů, tak je víceméně u těch videí srovnatelná jak s těma velkýma kanálama, jo? Což se jako je hodně zajímavé. Tam třeba teďka, jak mám ty poslední dvě videa, tak ty mají mnohem větší sledovanost než u nich, protože oni vydávají víceméně stejně jako já, takže já tam i porovnám ty dny, že to vydali před 4 dnama, já to mám taky před 4 dnama, oni tam mají za 4 dny třeba slednutí, já nevím, teď plásnu 2,5-3, maximálně 4 tisíce a já tam teďka mám za 4 dny nějakých 5 500, jo, a za 14 dní tam mám, no tak jeď, nevím, na co čekáš, tak tam mám už 13 tisíc zhlédnutí. Takže jako takhle, co se týče sledovanost, tak ta, s tou jsem spokojený, jo, proto fakt mám teďka jak nějaký 20 tisícový kanál, tu sledovanost. Otázka je, když bych to měl dát do toho měřítka 20 tisícového kanálu a aktuálním tím počtem odběratelů, co mám, sledovanost, co mám teďka, tak kolik tam potom budu mít sledovanost, když budu mít těch 20 tisíc odběratelů. A hlavně, kolik to bude sypat z reklam. Jako jo, není to moc, ale zase 2,5 měsíčně to jen tak na ulici nenajdete, takže jako je to dobrý, no. Pěkný přivýdělek na to, že jenom natočím něco na kameru a mám to na hlavě. Stejně tady tu práci musím udělat a to pro mě není žádné úsilí, když u toho něco povím a nebo prostě natočím, že to mám na hlavě. Jo, je tam potom nějaká práce s postprodukcí, že potřeba to nějak nastříhat, otitulkovat, to něco prostě ten čas zabere. Ještě nabarvit to video, protože já to točím v D-logu, v surovém stavu. Nenechávám to na kameře, aby to barvila, ale chci to mít plně pod kontrolou. A je to i lepší, co se týče detailu na tom záběru. Ten D-log víc pojme informací z toho videa. Jak větší paletu barev, tak i detailu. Jo? A to dobarvení, to je docela jednoduchá záležitost. Tak jsme projeli teďka ten Prostějov, kecám, Přerov. No a pak tam hodím ještě do dalšího záběru cestu do Krnova. Aspoň víte, jak to tam v tom Krnově aktuálně vypadá. Minule jsem tam jel přes ten Krnov po tom obchvatě, tak jsem právě se díval do té ulice k tomu Boši a k ty kofole a to tam teda vypadala ta cesta hodně bídně. Takže tam měli plno bláta, nánosu, bordelu, ale to bylo snad týden po povodních, jo? Teď už to asi bude čisté, víceméně. Takže neodcházejte od videa, ještě bude druhá část. A jestli tam nebude moc aut na rampě, tak bych tam dal ještě i nějaký záběr z couvání na rampu u nás na firmě. Tak jo, vítejte u nás na naší krásné firmě RKL Opava.
jsem se už byl nameldovat, tak mi řekli rampa 17 nebo 18, to je tady v té díře. Tady kvůli tomu museli ještě rušit parkovací místa a trošku to tam zkrátit, ten ostrůvek, protože se tady hodně blbě najíždělo. Tak, uvidíme, co si vezmu. Pojeď. Jsem si přetočil moc. No, nebylo to úplně ideál. Na jednom videu to mám pěkně nacouvaný na poprvý, dneska na potřetí, no. Vždycky není posvícení. Když člověk začíná ve 3 ráno, tak už je trošku takovej gumovej. Jak je 10 odpoledne. No, jsem tam teďka pěkně naprostřed. Ideál. Jak má být? Na obou stranách stejně. Tak, tady vložím 7 palet a pěkně do Krnova. Trasa na půl hodiny, uvidíme. Tak jo, dáme kladívka, protože jdeme co? Vykládat, je to práce, takže žádný postýlky. Tak jo, vezmeme vestu. No. Ale to pacování mohlo být lepší. To jsem se trošku zahambil. Tak, vyloženo za 17 minut. Zaděláme, razíme 10.22, než vyjedu, tak je tak 10.25, 27, 10.30, dejme tomu, v 11 jsem tam akorát, ve 12 to mají pak připravené, protože tam vyložím ty kartony a naložím si 3 kotle, někam do Německa. Mám teďka cizí návěs půjčenej, ten můj má zapřáhlej nějaký Ital. A zítra se ty kotle vytáhnou z toho auta, z toho návěsu. Hodím si to do toho svého. No, takováhle stará plachta, mám teďka 14 dní, že teda si přepřáhnu konečně zase svůj návěs a je vymalováno. Kartony. A valíme.
Jak tady, to je terminál 3, tady ta nová hala. Tady po této straně je terminál 2 a na druhé straně je terminál 1. Dáme si pása, ať z toho neohluchnete. No, myčka pěkně. Pumpa. Nám tady prostě jako řidičům nic nechybí. Hlídané parkoviště, takže nemusíte parkovat nikde po ulicích. Vy to tady máte u ostrahy. No, co víc si přát? Já jsem tady nadmíru spokojený. A nehodlám nikam utíkat. Díky. Už tady jsem 7 let a stále spokojen. Kolega tady má expediční vůz, docela vybavený, takže asi se brzo někam bude chystat. A mě stojí kára tamhle. Ten stříbrňák. Mercedes, vidíte ho? Je kára. Jo, Mercedes je Mercedes. No, RKL Opava. Jeden z nejlepších zaměstnavatelů na Opavsku, co se týče dopravy. To je můj názor. Nikam jinam bych nešel. Kvalitní auta. Já tě zdravím. Jo. Tak. A frčíme. Kdybyste uvažovali o změně zaměstnání, tak si myslím, že tady určitě neuděláte chybu. On mě předjede a teďka nejede ani 50, tak jako kde jsme? Dneska to je celkově nějaké divné s těma řidičma. V Klinkovickém tunelu mi je přijela dodávka před tunelem, pak tam jela 75. Jak byl druhý konečný radar, kamera, tak tam najednou zabrzdil na 70 a to já už jsem jako na něho neměl nerva. Tak jsem na něho zatroubil, hodil jsem dálkový na něj, ať trošku zrychlí, a to hovado mi zabrzdilo na 60. Takže paráda. A ty kam spěcháš, ty? To je 50, rozumíš? 50! Budějovičák. Tady nám holubník to dělat nebudeš, holomku. Nebo tě napráším. Tady pak v Komarově. Tady za zatáčkou asi 200 metrů, tak máme druhé pracoviště, takový externí sklad, no externí, no, prostě náš sklad vedle Balakomu. Tady když byly ty povodně, tak tady ta cesta byla uzavřená, že tady je vede takováhle malá říčka pod cestou a asi pod areálem, jo, tady je. Ta byla totálně vyleta. Že teďka vidíte to bahno na tom křoví. A tady ty baráky, ty zahrady, ty tam byly, ty zahrady taky pěkně pod vodou. Že tady hned teče vedle Opava. Jo, pole kompletně zalitý.
Tam je motel Oáza. Ta už byla vytopená v roce 97. Docela hodně. Tady ještě vidíte ukazatel motel Oáza. Pak to krachlo. Dlouhá léta to bylo opuštěné a jako v hodně dezolátním stavu. Pak to asi někdo koupil, tak to opravil. A byli tam teďka ubytovaní Indové, co pracují v Ostroji tady. Taky jeden z větších zaměstnavatelů na Opavsku. Takže nevím, jak to vypadá teď, v jakém to je stavu, ale tam museli mít vody jako požehnaně.